Každý vzorek nádorové tkáně, který je pacientce odstraněn, je zaslán do laboratoře na tzv. Histologické neboli histopatologické vyšetření. To spočívá v tom, že odebereme kousíčky tkáně, které jsou následně zpracovány a jsou z nich vytvořeny mikroskopické preparáty. Ty mikroskopické preparáty hodnotí patolog a má několik úkolů. Za prvé je to stanovit diagnózu, to znamená, řekne, zda je nádor zhoubný či nezhoubný a musí se vyjádřit k tomu, jaký typ nádoru to je. Dalším úkolem je posoudit, jak hodně pokročilý ten nádor je. To znamená, hodnotí se, zda nádor prorůstá či neprorůstá do mízních či krevních cév, zda se ten nádor šíří do okolí a podobně. Nedílnou součástí toho vyšetření je také stanovit postižení mízních uzlin. To znamená, že musíme vyšetřit každou mízní uzlinu, která byla odstraněna a zjistit, jestli v ní ty nádorové buňky jsou nebo ne, protože to nám vypovídá o tom, jak daleko ten nádor vlastně pronikl. Třetím velmi důležitým úkolem, který nabývá na významu zejména v posledních letech se zlepšující se léčbou, je stanovení hormonálních receptorů a stanovení molekulárního profilu toho nádoru. To znamená, že musíme hledat, zda ta nádorová buňka je či není řízena ženskými pohlavními hormony, protože existuje léčebná možnost, jak tuto signální dráhu zablokovat a zastavit nádorové buňky v růstu. Těch molekulárních charakteristik, které jsou nesmírně důležité pro zjištění prognózy nádoru a stanovení dalšího léčebného postupu, je to například zjišťování exprese HER2 neuproteinu, což je bílkovina, která je přítomna na povrchu nádorové buňky a v případě, že tato bílkovina je zmnožena, ten receptor se tam nevyskytuje tak jako u normálních buněk ve stovkách kopií, ale až v počtu zhruba milionů kopií, tak v takovém případě lze použít léčbu, která tento receptor blokuje a nádorové buňky selektivně zabíjí, aniž by poškozovala okolní tkáně. Takovýchto nádorů je zhruba 15% v populaci, čili ne každá žena takovýto nádor má, ale v případě, že tento nádor má, může využít výhod biologické léčby. Takovým dalším markerem, který je velmi významný pro stanovení dalšího postupu, je proliferační aktivita toho nádoru. Ta nám vlastně vypovídá o tom, jak rychle nebo pomalu ten nádor roste, jak rychle nebo pomalu se ty nádorové buňky množí. Zase máme určité molekuly, které můžeme v těch buňkách hledat a tyto molekuly jsou přítomny ve fázi, kdy ta buňka se dělí a podle toho můžeme zhruba odhadnout, kolik procent nádorových buněk je v procesu dělení a to nám vypovídá o kinetice, o rychlosti růstu toho nádoru. Všechna tato vyšetření jsou velmi sofistikovaná, jsou poměrně drahá, ale ve srovnání s náklady na další léčbu je to nepoměrně levnější. Takže je nesmírně důležité, aby ten nádor byl vyšetřen co nejpodrobněji, aby byl vyšetřen správně, aby byl vyšetřen kvalifikovaným lékařem a to potom může toho onkologa nasměrovat k té správné léčbě a zlepšit co nejvíce prognózu pro tu danou pacientku.